Só que tá indo. Beleza. Muito rápido, né? Vai ter que dar outra gelação na boca, viu? É. O banho está a ser pouco, tipo. Boa, Ivo. Se você não estiver, então. Tak ty máš. Fuj. Ten horý štěk má. Já potom budu střílet. Tak já si tam vyberu, co si mám zalepět, co ne. Ty jo, mám vystě hned. Já potřebuji střílet. Tak já si tam vyberu, co si mám zalepět, co ne. Ty mám vystě hned. Jdu do toho odjistit? Ne, napřed do terče a pak do toho odjistit. No, když ho odjistíš, tak to, to, to byla doba, než mu to tam dalo. No, že schodíš ty dva dole. No, nebo tak, no. Cvak a nic. On měl doražený? Já nevím, co tam udíral ze země. Viděl jste, jak ta natáhla?